bych prostě musel si, nemohl jsi ale musel. A já jsem fakt byl prdel, já jsem se nemohl hnout. Pozdě, tak to by nikdo nečekal, že by střídu. To by nikdo nečekal. To by nikdo nečekal, by samozřejmě pár. To by to se nechtělo. No. To bylo pro dětka, aby viděl, že teda... Záludňák! A Dlouhán se pokusí se prázdnou branku překonat, i když je tam kus brankáře. Tyčka asi už osmá tento trénink. A tady je vidět, že gólman je stále připravený. A toto je vítěz. Toto je vítěz. Nejmladší pozbírá balony. To ve spine.